Natáčím. Jedem. Pojď. Tak jedem. Musím tak jet. Takže máme jízdu na koni. Pojď. Běž. Čirám tep. Na Dianě, na ní jezdím rychle. Hej, to jsem myslela včera, no. No, už to se tak začněte prát, čo? To je puzeránče. Pojď se podáka. Máme línýho koně. Chceš jít teda na ní? Jo, já půjdu na ní, Michal, aby chodně. Chodně, budeš mi točit? Jedeme tady má. Hele, furt to má udělaný jako ten film. Jo. Hej, on je krásný ten Perry. Ale běhej okolo, ne? No však ona... Takhle běháš jak nějaká, no. Já to točím mají cenicku. Oni jsou idioti, vole, a tu ten vůbec nechce nic dělat. To je masakr, vole, ti říkám. Já mám debilní ten, já prostě s tím čo. Ale ty ho na ní nemůžeš držet. Já to nemůžu držet. Jdeme. Pojď sem, pojď. Já se musím totiž držet a i dívit, když ona utíká. Pojď. Vám vůbec nechce jít ten bazarant. Ale kopni do něj. Dívej, jak jde dokola, já zabiju. Jej ty bazenátko. Já vůbec nechce. Jej ty bazenátko. No vidíš. Vůbec nechce ten bazarant. Fuj, já jsem rozšlápl hovno jak prase. Vole, já ti natáčím a šlapu po hovnech. A na čerstvých ještě bylo. Já jsem, vole, já jsem bazerant. Jani, hele, udělám. Ona ho jenom vidí a už utíká. Ty jsi ještě byl vytáhl. Je to Jo, počkej, to je ten druhý. To je ten druhý, jo? Hej, ne? Takhle se útočí. Tak pojď teda. Pojď sem, já do ní plásnu. Dobrý. Pojď, musíme to. Spadneme, pojď. Jeď. Ale jeď! Jeď. A jeď. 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 A nic ne.
Vidíš, jak běží? Jdeš taky. Ty vole, ty jezdíš, vole, ty do prdele. Byla se hradku. Dej ten bič. Je na zemi. U balíku. Běž. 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 Dobrý, Dino. To je naše Dianka. Sluníčko, na ní jsem jezdila pořád. A nebo na Berry. Já jedu. Stůj. Já ji rozbombím, hej. Ale já mám elaborát, ty vole, 3 hodiny práce, hej. Ne, prostě nepůjde. Nepůjde. Tak vyčítej za ty vlásky, pičo, a jedeš. Jo, poprce ty. Ty vole, jděte od nás. Ale švíňu přes tu prdel. Je, no. Dělej, švíj. Tak šup, jdeme taky, ne? Švíňu, neboj se do toho. Šup. Ale podaj o svíní. Maximálně si snažíš váš. Do slabin, dolů jakoby pod hrděl, no. Nebuď vyplašená. Maximálně budeš na vozíku, to je jedno, ne? Ferry, pojď sem. Na Ferry. Moje kunda. A se beri do píči. No, zkuď ho chytnout. Běžela asi 3 metry. Pojď, Ferinku, pojď. Nepůjde, vole, prostě. Bazénat. Aj, on je jak utržený se řečem. Vole, já se si nejsednou, víš co? More, já nejsem kameraman, hej! Na koho točíš, hej? Jak ho mám chytnout? A co je vám? Jdi k němu. Pičo, já mu dám smrdovi černýmu. Na, nezačí. Já nemůžu. Ukáž jednu takovou. Čau! Čup! Jdeme. Jani, ukáž na své zuby. Ukáž zuby. Fura nemáš